Tohle je Bořena. Škoda, že to nejste s námi, abyste cítili tu nádhernou vůni všech těch botanických skvostů, které právě kvetou. Každý rok se tu setkávají lidé, kteří milují přírodu a chtějí jí chránit. A právě proto, aby byla tato krásná příroda zachována co nejvíc, se o ňu aj my každý rok staráme spolu s našimi skvělými dobrovolníky. A právě kvůli našim dobrovolníkům potřebujeme vaši pomoc. Musíme totiž nakoupit materiál. To máte rukavice, křovinořezy, pily, kosy, samozřejmě také nějaké jídlo, aby se jim příroda chránila co nejlépe. A tuto jeseň se jako každý rok právě na tomto místě stretne skupina dobrovolníků, která vďaka vám bude mať to správné vybavenie a pomestka. Zároveň by sme sem radi umiestnili vašou pomocou a s pomocou finančnej zbierky ČSOB Pomáha regiónu informačnú tabuľu, ktorá bude o krásach tejto vzácnej lokality informovať všetkých jej návštevníkov. Takže pokud milujete prírodu tak ako my, pripojte sa k nám a pomozte nám chrániť túhle krásu. Každý příspěvek je velmi důležitý a pomůže nám zajistit, že naše dobrovolnické práce budou mít ještě větší úspěch.